Hradecké Eliščino nábřeží patřilo opět po roce Mezinárodnímu nábřeží Paromilů. Unikátní stroje, hasičské stříkačky, automobily, kola, motocykly i modely poháněné párou od více než 70 vystavovatelů od nás i ze zahraničí si přišlo prohlédnout kolem 5000 návštěvníků. Děti si mohly tradičně vyzkoušet stříkání z historických stříkaček přímo do Labe a vystavovatelé těchto kousků dorazili z nejrůznějších koutů Česka. Patří to sbor dobrovolných hasičů Bořitově. No a bylo to zakoupené našima předkama v roce 1912. Návštěvníci se mohli také po nábřeží svést funkčním parním válcem. V plném provozu jela i dětská parní železnice i parníčky na Labi. Mezi stroji poháněnými párou byly skutečné unikáty. Není to hudební nástroj, je to hudební automat. Předpokládám, že to je tak 100, 120, 130 let starý. Akci si nenechal ujít ani Jaromír Kříž, který vzkřísil legendární stavebnici Merkur a v současné době je ředitelem firmy, která stavebnici vyrábí. Parní stroj je jeden z produktů, které tato firma vyrábí. My jsme jako stavebnice Merkur, která bude teďka taky slavit 100 let za chvilku, za rok a půl, a děláme vedle té stavebnice hlavně technické věci a je to ukázka toho, že je potřeba mladou generaci motivovat k technice. Nábřeží Paromilů patří každoročně k nejvíce navštěvovaným letním akcím ve východočeské metropoli. Ani letos tomu nebylo jinak. Atmosféru století páry doplňovali také stylově oblečení příznivci tohoto období a k vidění tady byla i nádherná historická kola.